Strana 33, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Máme zde počítat příklady na násobení, dělení a něco se závorkami? Tak si z toho uděláme matematický diktát. Zavřete si oči. Výborně, já budu diktovat příklady a vy se snažte je vypočítat rychleji, než já řeknu výsledek. Jdeme na to. 9x5 rovná se 45.

Rovná se 6, 42 děleno 7, rovná se 6, 21 děleno 3, rovná se 7. Nyní oči otevřete, stíhali jste? Pokud ne, tak ještě procvičovat násobení a dělení. No a podíváme se na poslední sloupeček. Dám vám chvíli čas, prohlédněte si a vypočítejte ten příklad a já ho za chviličku vypočítám. Máte výsledek, teď já. 7 krát závorka 42 minus 40, závorku počítáme nejdříve. 42 minus 40 rovná se 2, 7 krát 2 rovná se 14. Druhý řádek, chvíli počkám. Tak, 8 krát závorka 9 minus 2, závorka 9 minus 2 rovná se 7, 8 krát 7 rovná se 56. No a poslední příklad. Tak, máte výsledek. 16 minus 8 v závorce krát 8. 16 minus 8. Nejdříve závorku vypočítám 8, 8 krát 8 rovná se 64. Tak. Stíhali jste? Šlo to. Podíváme se ještě jednou, jestli opravdu jsme všechno vypočítali správně. Vypočítali. Tak, pokud tady byl nějaký problém, vraťte se někde k procvičování násobení a dělení, anebo si ještě zopakujte počítání se závorkami.